Boženkou nacházíme v psím salonu Adilatre, protože evidentně o její srst moc nikdo nepečoval a je v tomhle tom směru opravdu zanedbaná. A protože bychom chtěli, aby se novým páničkům líbila, tak jí tady dneska trošku spravíme fasádu. Myslela jsem si, že ji budeme stříhat, ale dozvěděla jsem se, že takovýhle hrubosrstý pejskové se trimují. Tak se na to pojďte mrknout, jak to celý probíhalo. Boženku čeká teď koupel. Co jí to tam mícháš? Míchám jí čistící šampon na výplach folikul, jelikož jsme Boženku trimovali. Uh-huh. Tak aby se jí nezanítila srst potom. Uh-huh. Teď budeš už tak hodná holka. Hodná. Kluci taky. Ano, včelička, pan včelička. Vám totiž ukážem, co jsme tady Čikovi vyvedli. Čikoušek má nový obleček pana Čumeláka. A ještě vám ukážu, když se mu nasadí kapucka, tak tam má pikadýlka. Tady se nám rýsuje druhá Boženka, ta bude taky k adopci. Pan Čumelák to tady kontroluje. Co, pane Čumeláku, všechno v pořádku? Co, Čendo? Chceš se taky vykoupat? Nechceš, viď? Dohlíží, jestli je všechno v pořádku. Ty mi to je jedno, že jsi mokrej. Když jí kontrolovat. Čendo, dobrý je to. Jo. Proč teďko dostává tenhle župánek? Děláme jí zábal, jelikož se jí nikdo nestaral dlouho o srst, tak jsme jí dali ten pH balance, dali jsme jí balzám. Teď jí v tom necháme minimálně 10 minut, aby se to pořádně prohřálo a vstřebalo do těch folikul, aby Boženka byla krásná a měla zdravou srst. Teda Božka, ty máš lepší servis než já. No, ona to potřebuje, aby jí to bránilo před těma nepříznivýma vlivama.
protože teď přichází zima. Takže to potřebuje před tou zimou pořádně podpořit ten kožíšek. No vypadá, že si to docela užívá. Víš, Boženko, ty jsi tak hodná. Jmenování se Božence úplně nelíbí, ale zvládá to. Zvládá to. No taky nic jiného nezbývá, že jo. Tak a protože Boženka je opravdu prokoukla, tak jsem se rozhodla, že jí tady ještě pořídím nějaký oboječek, aby byla prostě krasavice. Zatím se nám asi nejvíc líbí tenhle, ten oranžovo-béžový. Tak nevíme, který oboječek Božence ještě vybrat, aby byla úplně nejkrásnější. Co Čiko, co myslíš? Ten béžový nebo ten tmavý? Takhle je vyfešákovaná Boženka po stříhání. Kluci se na ní jdou mrknout, jak jí to sekne. Vybrali jsme obojek, vodítko a můžeme domů. No ano, Čiko, kam se cpeš? Dneska to není o tobě, no dneska je to o Božence. Smiř se s tím, kamaráde. Tak se s váma dneska loučíme s Boženkou a zase někdy na viděnou.